Strana 5, plný kruh, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Chlapec říká, já mám pět koleček. Jeden, dva, tři, čtyři, pět koleček. Ta kolečka rozdělil do svých rukou. Do jedné ruky vložil jedno kolečko, a tu druhou zavřel. Kolik jich tam měl? No měl tam jeden, dva, tři, čtyři kolečka. Ano, pět můžeme rozdělit na jedna a čtyři. Tato holčička zase říká, taky říká, já mám pět. Jeden, dva, tři, čtyři, pět koleček. Kolečka také rozdělila. Do jedné ruky, si dala tato tři kolečka. Kolik má v té zavřené? Má tam dvě. Pětku můžeme rozdělit na tři a dvě. Dál si to zahrajte s těmi dětmi také, protože dole v druhém řádku už nemáme děti, už máme jenom rozklady. Tři, to je jako kdyby toto dítě říkalo, rozložíme na jedna v jedné ruce a kolik? Ano, a dvě. Takže tři rozložíme na jedna a dvě. Čtyři. Jeden, dva, tři, čtyři. Jak pak to rozložíme? Tak do jedné ruky dáme tyhle dvě. A co nám zbylo do druhé ruky? Tyhle dvě. 4 rozložíme na 2 a 2. Ještě uděláme jedno společně. 3. Jak pak to rozložíme? 2 do jedné ruky. A kolik máme schováno v té druhé ruce? Jenom tuhle jednu. 3 rozložíme na 2 a 1. 4. Zkuste rozložit sami.